Zdár, vítám vás u pokračování Penumbry Overture a vydáme se hned dál, jenom ještě mrknu tady na tu nástěnku. Aha, já jsem to musela odkliknout už minule, no nevadí, než jsem to vypla. Myslím, že se tam říkalo něco o tom, že to jsou prostě fotky z války nějakých britských těch vojáků a tak. No, jdeme se na to podívat, co nás tam čeká. Teda z těch psů mám plnou hrůzu, takže uvidíme, jak to budu zvládat. Nahrávám teda ráno, takže když tak se omlouvám za hlas, jestli to nebude úplně tip-tup. Ale teďka je prostě čas a nálada, takže jdem na to. Já teď jako přemýšlím, co budeme dělat, krucina. Ale flaška. Tím by šla teoreticky nějakákoliv potvora odlákat, že jo, ale... Zatím jsem to furt neskoušela, tak nevím, jestli to tak bude fungovat. Tak se potřeba dostat k mapě, krucina. Prosím vás, pejsci. Tam je sklad. Tady je dílna. My vlastně potřebujeme zprovoznit nějak některou z těch výbušnin, že jo? A protože máme ten backstream, tak je nám jasné, i která to je. Já se podívám. Ty vole, já jsem to slyšela, jak to zavrčelo, svině. Vidíte ho někde? Bude tady za těma krabicema, ne, ty vole? Pane bože, já se tu začínám ztrácet, ale opravdu jako, že až moc. Ach jaj. Jo, s tadyma jsme vyšli minule, no, tak to je taky úžasné. Kancelář. No, víte co, tady jsme docela v bezpečí, takže já se podívám do toho inventáře. Ty naše popisky. Ty zápisník. A no, máme tady prostě backstream. Jasně, že se bude hodit. Tak, tohle nic. A tohle. Jo, tady je flaštička backstreamu a to je ta nekrytá čierna zápalnice. Potřebujeme k tomu ještě nějaký debilní provaz. A černý pušný prach, no tak to je v prdeli. A tady je bárium. Uhum. Takže potřebujeme provaz. A prach, ale... To ani jedno z toho... Korcinál. Ani jedno z toho nemáme. Mě by zajímalo, jestli ten pes má nějakou předskriptovanou dráhu, nebo... No pravděpodobně ano. Fajn, takže prostě půjdeme se podívat tam, kde jsme ještě nebyli. A zkusíme z toho něco vyždímat, ale... Fakt mám z toho hodně debilní pocit. Dobrý, tady je mapa, výborně. Tady je začátek, že? Jo. Aha, tady je naše poloha. Jo, jo, ne, oni to označili, nic, dobrý. Nevšímejte si mě, ve skladu jsme teda byli a v kanceláři podle mě taky. My si teď fakt potřebujeme dostat za ty dveře. Jsou nějaké výbušniny, takže my to budeme potřebovat na něco jiného, ne na ty dveře. Teoreticky by měli jít otevřít, no. Já jsem to asi neskoušela, že? Protože jsem připosránek. No, tak to jdem vyzkoušet, pane bože. Jo, ten pejsek se na to vykašlal, nebo kde je? Ne, že bych teda neoceňovala, že tady je, teda respektive není. Co ty dveře? Dobrý, žádný psisko může mít asi dovnitř, tyjo. Počkej, co tam je tady? Jo, to je mezera jenom, dobrý. Ale ne. Napsal si z poznámku, jsi normální. Uprostřed baně jsem narazil na zamknuté dveře, takže oni jsou fakt zamknuté. Jak to chceš odemknout? A však my jsme vzali nějaký klíč, ale jo, to bylo od té truhličky. Jak to chceš odemknout, krucina? Tohle si je opravdu jako nepamatuju, no. Což asi dobře. Můžeme ještě víc zamknout, to by se určitě hodilo. No nic, budeme se tam muset dostat nějak jinak.
Zkusíme jít teda. Ještě to zkusíme prošmejdit tady pořádně, já to když tak střihnu. Když to bude, proč to ukazuje nahoru? Když to bude zdlouhavé. A vypadá to, že ten pes tu není jako, tak já nevím. Mám halucinace nebo? Ale nelíbí se mi to stejně, protože ta hudba dělá jako svoje, no. Tady jsme byli. Byli jsme všude asi. Jo, to jsme zase na začátku. Já se z toho zblázním, fakt. No prostě tam je to zamčené, takže potřebujeme najít někde nějaký klíč, nebo nějaký způsob, nevím. Aha, zasekli se, jsem tu v pasci. Musím se odtěl to dostat. Tak to si vrytí, chlapče. Proč bych lozila sem? Pro kámen? Někomu dáme přes držku kamenem. Drevená bedňa. Takže vidíte to, jenom začnem a už jsem zablouděná a už nevím, co dál. No, na to přijdem. Každopádně ten tísnivý pocit se začíná zintenzivňovat. Fajn, tak ještě jednou toto prošmejdíme všechno, jo? Jsou prostě dřevěné hovadiny. Tady je ta kancelář, jo? A tam ale nebylo nic, krucinál. Nebo bylo? Žádný klíč, nevidím tyhle ty šupláty, jsem tuším otvírala už minulé. Určitě. Kde je sejviště? Jsem někde něco přehlídla, no. Tady nemůže být nic, to je hovadina. Se radši budu plazit, jo. Z toho nemám dobrý pocit. No, tady jsme zas u těch dveří. Tady nic není. Jako leda by to fakt položil ten backstream a ten nějak odpálil, ale nevím teda jak. Co to tam bylo, krucinál, halucinace moje, ano. Ne. Takhle to nepůjde použít. Začíná mít fobii z toho čokolady, jo. Který to pravděpodobně vůbec není, takže se vzrušuju úplně zbytečně, ale... Ach jo, Penambro. Proč mi to děláš? Nevím. Třeba to tam půjde přeskočit, jo? Já nevím. Kopa nepotřebného haraburdia. Při nejlepším se za ním můžem ukryt. No to je výborné. To je výborné. No, zkusím ještě jednou ten sklad. Tady jsou ty boty a vlastně tady byla hromada zamčených dveří, že? Anemická červená, co? Plechovky a už dávno s vyschnutou farbou, OK. Kartonové škatule s hrdzavými kliencami.
kterýma jsme přišli. Tady jsou káble, aha. Nechceš si vzít nějaký káblík, ha? No, evidentně ne. Tam to prostě šeptá, hovado. Jsem slyšela, kdyby se zeptal, kdo to je, ale teda foj. Tady něco pod tou krabicí? Co to je? Tě padajúce dvere musí a vjezd někam hlbšie do skály. Možno do nějaké pivnice. Počkej, chlapče, musíme to posunout někam, ať to můžeme otevřít. Halo? Otvor to! No, hurá. Ježiši, já nechci jít dolů. Dobrý, no máme tam díru. Ach jaj. Tak jsme se sejvli. Na toto se nikdy nezvyknem. No, to je tvůj problém. Ježiši Kriste, tak fajn. Jeď dolů, halo chlapče. Halo, halo. A je to v hajzlu teď. Nešeptejte mi do ouška. Nemám zájem. Zdá se, že tato pivnica se před pár rokmi zrútila. Něco si tu vytvorilo tunely. Preboha, aké zvěra zanechává takéto stopy. No já nevím, ale myslím, že roztomilý mýval to nebude. Preboha, to byl pavouk? Nemám rád pavouky. A ty si myslíš, že já mám ráda pavouky, ha? A kam teď mám jako jít? Zkusíme levou stranu. Fakt tohle si tyjo nepamatuju. Výborně, máme žebřík. Uhni žebříku, ty hajzle. OK, máme slepou uličku. Já nevím, jestli ten žebřík mám brát sebou, tyjo. Jestli to takhle vůbec jako funguje. Vezmem ho sebou. Tady zůstane, jo, na rozcestí, prosím. Co to bylo za zvuk do hajzlu? Co to je tady mrtvej pejsek, to ten pavouk zežral? Odporný zápach. Šťastie, že je to mumifikované. Jinak by se to nedalo dýchat. No je to mumifikované pavučinama, a to tě neznepokojuje. Aha! Do řiti! Papírek. Světlicu máme. Zaprášené vrecia. Foj. OK, vědecké objavy. Deň prvý. Tento zápis začíná v naději, že práca, kterou jsme tu vykonali, nadobudne jedného dňa vědeckou hodnotu aj napriek tomu chaosu, který vypukol před 6 hodinami. Mojím cieľom je zostať v bezpečí. Kým dorazí pomoc, a proto jsem se zabarikádoval v malej dielni na konci opuštěné části bane. Doufám, že ma tých pár prídelov potravy, ktoré som tu našiel, udrží nažive a že veci, pred ktorými sa skrývam, môj zámer neohrozia. Pane Bože, možno je tá baňa naozaj prekliata. Je to skoro na deň 30 rokov od toho incidentu, ktorý nás sem privedol a teraz po 30 rokoch sa história začína opakovať. Nestraš? Deň tretí... Predpokládal som, že dnes dorazia záchranné týmy, ale môžem sa len domnievať, že nebudú vedieť, kde som. A preto sa začnú zaoberať evakuáciou ostatných. Ak neprídu do zajtra, pôjdem von a začnem ich hľadať. Deň 6. Prvú chybu som urobil, keď som sa domnieval, že nás niekto príde zachrániť. Druhou chybou bolo, že som pokládal túto baňu za bezpečnú. A kruci! A mojou tretiou chybou bolo, že som sa... spoľahol na obe predošlé domienky a opustil moje útočisko. Tak to dosral, chlapče. Odišiel som z dielne, v ktorej som bol v bezpečí asi 2 dni, aby som našiel pomoc, lenže okrem nebezpečenstva som nenašiel nič. Prešiel som do starých obytných priestorov, kde som nenašiel žiadnu známku života. Vydal som sa naspäť cestou, o ktorej som sa myslel, že je tá, po ktorej som prišiel.
Ale čoskoro som sa ocitol na neznámom mieste, zmetený, ale sústredený som sa pokúsil nájsť cestu späť. Ale začalo ma ohrožovať nejaké divoké zviera, ktoré si zrejme spravilo z tejto bane domov. Tento tvor vo mne vyvolal veľký záujem, preto som sa dal na ústup. Nakoniec som zistil, že ich je oveľa viac, ako som predpokladal, no tak to potežko ešte. Otočil som sa a začal bežať, pričom som si zranil členok, nejakú prostě asi nohu. Myslím, že je skôr, jo jasne, vymknutý kotník asi. Nejaký čas som im utekal a skrýval sa v tme, ale pred pár hodinami som narazil na dvere vedúci do menšej, nevyužívanej časti bane, od ktorej mám teraz kľúč vo svojom vrecku. V tom úseku som objavil tento sklad a myslím, že by ma mal na čas ochrániť. Cítim sa ako v bludisku. Svoju lekciu som dostal. Nebudem vycházať a riskovať, kým si nebudem istý, že miesto, kam pôjdem, je bezpečné. Deň 19. To na čem prežívaš, chlapče? To už si zežral nohu, ne? Záchrana vyzerá čoraz nereálnejšie. Zásoby sa miniajú, je tu veľa pavúkov, nemám rád pavúky. No tak to se shodnem, chlapče. Deň 36.4. Keď som sa dnes ráno zobudil, prestiel som jedno z tých mizerných osemnohých potvor, ako mi lezie do otvorených úst. Prekvapený som ju prehltol. Netrápí ma, že som prehltol pavúka, skôr to, aký to bol druh, je nepravdepodobné, že by jaskyný pavúk mohol byť nejako zvlášť jedovatý, ale tá možnosť mi predsa len robí starosti. Den 35. Akýkoľvek známy jed by už začal účinkovať, preto mám dnes od tej nehody prvý malý dôvod na oslavu. Šťastnou náhodou toto odhodlanie tiež znamená, že som našiel prakticky nevyčerpateľný zdroj potravy, no tak výborne. V mene vedy som sa rozhodol, že vojdem do podziemia tohto skladu a zistím viac o prirodzenom prostredí týchto tvorov. Deň 50. Už 4 dni prežívam z jedálnička, ktorý tvoria výhradne pavúky. Občas nebolo vôbec ľahké nájsť dostatok týchto malých chrumkavých potvoriek, ale slečna šťastená sa na mňa znovu usmiala. Keď sa mi vybila baterka, podarilo sa mi urobiť ďalší kľúčový objav. Prirodzené prostredie týchto stvorení je tma. Bez svetla mi teraz stačí len chvíľu nehybne ležať a pribehne ich ku mne toľko, že mi stačia na jeden vydatný obed. Dobře, takže nějaký pošuk tady přežívá 50 dní na pavoucích, proč ne? Jakože jo, put sebezáchovy je asi opravdu silný, ale krucinál. Kurci, já furt slyším, jak tady něco chodí. No asi bych nebyla schopná žrát pavouky. Asi bych se rovnou za sebe vraždila. Otázka, jestli bych měla čím, že? Tato horúca para dokáže za okamih stiahnuť meso, a ty, já jsem to nedočetla. Dobře, budeme muset to projít tak, aby mě to nezabilo. Uhni žebříčku. Co to tady je? Keby neboli také velké, povedal by som, že jsou to škrupiny. Krucinál! Ty pavouci zmutovali a vyrostly, anebo ty máš s nima možná už dokonce děti, ten vědátor, no tak to je výborné. Ten 71. Moje predošlé tvrdenia o miernej povahe mojich spolubývajúcich boli chybné. Po dôkladnej pitve ma znepokojuje, že v ich tele sa nachádza malé množstvo jedu, ktoré sa pri pravidelnej konzumácii môže usadzovať v žalúdku a pôsobiť psychotropne. Aha, ak nie smrtiaco. Mojou jedinou šancou je výjsť von a vyplieniť všetky zásobárne a skrýše, ktoré sa mi podarí nájsť. Hoci argumenty proti takém kroku hovoria jasnou rečou, nemám žiadny zdroj svetla, prísahal som, že odtiaľ to nevídem, kým vonku nebudem počuť ľudské hlasy, pavúky mi naozaj zachutili. Ježišmarja, den sto. Vďaka značkám na stenách a naškriábaným zápisom v mojom denníku písaných po tme, takže budu asi nečítatelné, som prišiel na to, že dnes je stý deň mojho nového života. No teda máš úžasný život, chlapče. Za posledný mesiac začali byť moji jedlí priatelia naozaj agresívni a zvýšil sa ich počet aj veľkosť.
Neviem povedať, či je to dôsledkom mojho vpádu do ich ekosystému, ale pri tejto rýchlosti sa čoskoro nezmestia do svojich tunelov v stenách. Mám pocit, že to, čo vidím, je len špička ledovca. To mi chceš říct, že tady je někde zahrábaná obrovská královna vole pavouků? Tak to díky pěkně. Ak to nevíde a nikdo ma nezachrání, verím, že aspoň moje studia a angažovanost, s kterou jsem do něj išiel, budou jedného dňa důležitým bodou v dějinách prírodopisu. Největší osobnosti moderné vedy se k svým objavům dostali skôr náhodou ako talentom a zdá se, že toto pravidlo platí aj pri mojom objave tohto nového lahodného druhu. Doufám, že se v mojom případě neuplatní aj druhé pravidlo. Všetky velké objavy mají tendenci svojich objavitelů pohltit. Myslím, že tě zažral pavouk, chlapče, a nevím, kdo to je. Nemůže to být třeba náš otec, nebo já prostě nevím, mám v tom, jako začínám v tom jít hokej, no. Nech mě. Co se to tu děje? Nezasypávejte se. Mě a všechno. Beru ten žebřík sebou prostě, když je to asi úplně zbytečné. A kruci. Konečně, toto musí být pozostatek podzemného skladu. Zámok vyzerá být v dost zlom stave. Takže ho asi něčím rozmlátíme, ale čím? Byly tady nějaké šutry, kruci písek? Nebo máme u sebe něco, čím by to šlo? No, ani moc ne. Do prčic. Hoď na to ten žebřík. OK, takhle to asi nepůjde. No, takhle to taky nepůjde. Já asi se budu muset opravdu vrátit pro nějaký šutr, ale... Nedá se říct, že bych o nějakém... Krocinál, nechte mě věděla. S tím jsem přišla. Tady je tohle. Tady nic vzít nemůžu. Auč. Výborně! Kruci písek. Teď nevím, jestli máme přečtené ty dopisy, nebo nemáme. Tady to projdem. No jo, nedalo by se dýchat. No, tady si to vezmeme teda znova. Ano, prosím. Já se teda ještě vrátím, jestli jde vzít nějaký šutr nebo někde něco prostě. Na to rozbití toho zámku, že jo. Jo, tady je nějaký kamínek. Já myslím, že zrovna tohle nám pomůže, ale vezmu to. Kruci, to bude zdlouhavá cesta. Já můžu to házet, tak to je výborné. Se ještě podívám, jestli tady jsem něco teda nezapomněla. Tady ten žebřík. Ten tady teda asi nechám. Já nevím, jestli je potřeba ho opravdu tahat sebou. Albo já ho radši vezmu, no. Bože, já jsem fakt traget tady. To je hrozné, já vím. Prdni tam ten žebřík, šup. A prdni tam ten kámen. A budeme si hlídat životy. Jestli to lze z někama vyčíst, protože... Nevím. Jo, tady je druhý dopísek. Dobrý, chlapče, máme poznámky, to je důležité. Ještě si prohlídni tohle. Úžasné, viď? No. Dobrý. Jděte s tím do řeči. Jako prostě amnížia mě naučila brát úplně všechno možný, takže já se omlouvám, ale... Pravděpodobně se to bude hodit. Začínám chytat vole slovenštinu. Tak, máme kámen. Ne? Haló? Do prdele. Takhle to asi nefunguje. To snad není možný. Pojď sem žebříku.
Teď to tady máme nahromaděné všechno. OK, vidíte, že to nefunguje. Nevím, co je za problém. Ježíš, já mám to kladivo u sebe, já jsem takový kretén. Teď mi to došlo. Že to můžu rozmlátit tím kladivem. Pane bože. No, tak já se omlouvám za zdržování, ale tohle je fakt děsné se mnou, no. Co tam je, chlapče? Baterky. A, ah, náplň do zapalovačů, výborně. Nemocnice, nemocniční šedá. Hele, jídlo, máš jídlo když tak, jo, ale to asi stejně nesníží, viď. Takže, můžeme to nějak zkombinovat s tím zapalovačem? Jo, evidentně, jo. Teraz by už mal horjeť. Dobré, tohle by bylo, ale ještě potřebujeme teda ten provázek pravděpodobně, co je tohle. Dobře, jdem to otáčet. Možná, že tím vypneme tu páru debilní. Což nevím, jestli je úplně ideální nápad. Protože tím pádem po nás něco může asi potom i jít, ne? Mimochodem nevím, ještě doteď, protože jsem nevydala vlastně první díl, ale natáčím už druhý. Nevím, jak to bude vypadat na YouTube. A tím pádem nevím, jak moc to mám zesvětlit, případně prostě stmavit, nebo jak to vůbec bude vypadat to video, takže případně až ve třetím díle zvednu gamu, abyste něco viděli víc a líp. Takže to jsme si sem šli opravdu jenom pro ten zapalovač a pro ty poznámky, nebo zapalovač, pro doplnění zapalovače. Teď budu potřebovat ten žebřík, viď? Se zblázním. Dobrý, jdu pro žebřík. Když tam trefím ovšem. Naštěstí, no blbě. Naštěstí teď pro mě nic jako nejde. Tady, že? Jsem zmetěný. Tak pokud na mě koukáte Slováci, tak můžete zhodnotit mé výkony slovenštiny. Které jsou jistě velice tragické. Kam dřív, co? Ty jo. Sem pojď. Já tady bylo zvířátko, tady ma se vyžeho vracelo, no. Dobrý, no, dozvěděli jsme se, že jsou tady teda pavouci, že jsou to pavouci různých rozměrů. Potom, že tu teda žije... Ježiši. Krucinál! Žije nějaký týpek, který pravděpodobně už nežije. Ježiš, nech to žebříku ticho, jo? Prtni to tam, výborně. Je dobrý nápad se vracet. Honem k sejvu, ty vole. Já myslím, že tady ale to někoho tiahli. Nikdy jsem neviděl tolko krví. Byla to moja největší šance. Bože můj, nemůžeš to prosím tě říkat díl? Radši se savenem, fakt. Je to, jo, jasně, to samé. A krci. Fú! No a je to v prdeli. Myslím, že náš vědátor se svýma objevama už moc velkou díru do světa neudělá, protože je kaput. Klíč, výborně. Nič. Nech toho. Lampišta na nič. Starý klíč. Den dvoustý. Ubehlo už dost času, odkedy jsem naposledy písal o pavúkoch, s kterými už pomaly 8 měsíců sdělám svou existenci. Je to hlavně kvůli tomu, že jsem byl donútený k násilnému ústupu z jejich teritoria v pivnici. V poslední době se začali správat naozaj agresivně, proto jsem se rozhodl, že vchod do jejich tunelu zabarikádujem a skryjem sa v jedinej izbe s funkčným zámkom, ktorý tu je. Dalším dôvodom je, že som sa zotavoval z menšej operácie, ku ktorej som sa prinútil. Nemal som pri sebe žiadne anestetika, ale aj keby som mal chemické a chirurgické nástroje, radšej byť pri plnom vedomí a vnímať, čo robím,
ako sa vystavovať riziku len kvôli menšej bolesti. Práca so skalpelom môže byť nebezpečnejšia, ale ja viac verím môjmu vreckovému nožíku. Čo na tom, že je starý a začína trochu hrdzavieť? Co si operoval, krucinál? Samotný priebeh bol jednoduchý. Jednalo sa o obyčajnú amputáciu životne nedôležitého orgánu. Našiel som si totiž na jazyku silnú lepivú hmotu. Neostávalo mi nič iné, než si priznať fakt, že som sa nakazil toxickou stravou, ktorú som jedol. A to si jako... Co? Deň tristý. Dalších 100 dní je za mnou. Pripadá mi to ako večnosť, čo som sem utiekol. V určitej chvíli som sa hral s myšlienkou, že sa vrátim na miesto, odkiaľ som prišiel. Osud, ktorý by ma tam čakal, by bol určite lepší ako to, čo ma čaká teraz. Návrat však nie je možný, pretože pred vchodom do hlbšej časti bane nastal zosuv, ktorý zablokoval cestu. Musel som sa otočiť a vrátiť sa naspäť sem. Neostáva mi nič iné, než sa zmieriť s takýmto koncom, aký pre mňa život pripravil. Stále počujem mojich malých agresívnych priateľov, ako škriábu na dvere mojej izby. Takže ho ti dostali, chlapče, no. Tak to je v prdeli tohle. Mohl ses podepsat aspoň. A tady je co, prosím tě? Jo, ty máš tady tolik chlastu, si stěžuješ? To je ten jeho jazyk, no. Vyzerá to jako vnútorný orgán, možno zvěrací. Ne, to je jazyk toho našeho vydátora, víš? Pavouček. Největší pavouk, jakého jsem v životě viděl, vnútrosti má vypitvané. No, protože to žere, tam ten pán. Takže on si odoperoval jazyk kvůli tomu, že byl prostě nějak už totálně zdevastovaný tím jedem, který tady prostě v těch pavoucích byl a je. Máme klíč teda od něčeho, od čeho nevím, pravděpodobně od těch dveří tam normálně. A ono se to odtáhlo někam sem. Tak moment, já si to prvně sejvnu. Bo toto se mi nepáčí. No, ukáž, co tam je, prosím tě. Jo, ono se to otáhlo do díry nějaké tady, aha. OK, no. Ta díra je pro člověka primalá, ale keby byla větší, určitě by som do něj nevliezol. Čo mohlo vytvořit takýto tunel? No ti pavouci, ty idioté. O čem to tady čítáš celou dobu? Já. Plátky hovaciny, výborně. Máme jídlo. Mňam, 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 mňam. Klid. To nemohl jíst tohle? Co když to není hovadzina, ale je to hovadina, ne? Ale je to z pavouku. Krucinál. Proč to nejedl? Nevím, je debil. No, dobré ono. No nic, každopádně bych to tady ukončila. Vím, že to byl takový zdlouhavý, upovídaný díl, kde se nic moc nestalo. Ale příště to teda asi vypadá, že to bude daleko akčnější, protože tady se to různě přetahuje o lidi. A jestliže tady vědátor je už mrtvej, tak další kořistí budeme my, že? Takže výborné. Příště se teda vydáme, tady má pravděpodobně si tímhle tím klíčem otevřem vchod do té baně tam, prostě tam dál, kde budou podle mě už další pejskovia, takže to jako je výborné a já jsem z toho úplně na větvi. Uložíme. No, dobrý. Já vím, že si na to nezvykneš, už to říkal dvakrát. Třikrát, možná víckrát. Tak jo, tohle byla Penumbra Overture. Přicházím na věci, o kterých vůbec nevím. Hromadu věcí jsem zapomněla, prostě je to... Vidíte, že to jedu skoro naslepo. Ani už si pořádně nepamatuju, jak vyústí ten příběh. Pamatuju si akorát ten závěr z Penumbry z Black Plague. A viděla jsem Requiem u Chocoba. Takže pokud máte zájem o kompletní sérii, tak vás na něho odkážu. Ovšem jsou to série, které on natáčel ještě, jakoby, dalo se říct, přímo do šuplíku. A začal je vydávat po letech až teďka, s tím, že jakoby máme tu možnost se podívat, jak on vlastně komentoval na začátku svých natáčecích dní. A rozdíl tam je opravdu jako znát. A co se teda Requiemu týče, tak tam to vlastně ničemu nevadí, že jsem to viděla, protože, jak říkám, jedná se prostě o logickou hru s hororovou atmosférou.
tam si nelze nic moc vyzradit, co se příběhu týče, tak ten jsem tak nějak jako úplně zas prostě úplně zapomněla. No prostě ta moje hlavička někdy stojí opravdu za starou bačkoru. A už dost. Tak jo, tohle byla teda Penambra. Já vám děkuju za pozornost a mějte se. Čau. Jo, tady zůstaň. Suj. Tohle na tebe nepoužiju, viď? Ježíš Maria, co se to s tebou stalo? Myslím, že to NTčko onemocnělo.